Pullover e la roba di gorilla. No, pullover, krásne zůstává, otevírá. To jsou obě dvě nohy, nesmí dojít pohybu tý pánve. Musíš udržet pořád tý pánev a ten hodník opřený dole, nesmí se udržet v tom pullovru. A je to jenom. Dostávám kostrče na zemi na začátku, celý je to opřený, hlava zůstává. Následně nabíjem ty kolaraxu. Pomalu a dostávám. Navinutí jak klubičko, když zavírá. Protilehlá noha, lehnu se do toho glupriče, musím to zase podsunout tu kostrč. Ruka, sluníčko na zemi, opřený. Nohy. Pokládám je do strany. Lehčí verze s hlavou na zemi. Těžší ve. Tady zabírám bradu do pěnic. Sem. Dostane se víc než je tip. Stojím a jdu jenom ten úkol. Kupuji to tady. Výklad do strany. Projedu zpátky. Výklad do strany. Projedu zpátky. Jo. A jdu do strany. Výklad do strany. Projedu. Ta je dost nudná, na začátek může být rovina, rameno přímo pod lopatkou, lopatka zasazená, nesmí žít. Jo, rotaci si tam můžu dát, hop, hop, udržet tohle. Takže, hip hip, hurra!